Like what the fuck? Ježišmarja. Tady je to samej LEC trenér, koukám. Ne, on to si ho vytáhnou. Ne, oni po mě jdou znova. Pozor, oni mě mají přečtený, jo! Ten Lušin má 3-0, kdo ho na feedě, ježišmarja. To je jak skvělá postava. Chudáci, oni se nás bojí. Oni mají 3-0 Lušin Brown, čeho se tak bojí, ty vole? Kdyby prostě jenom klikli pravým tlačítkem dopředu, jak nás zabijou. Ale budíš, mě to nevadí, asi nestěžu. Pozor, nenápadně dávají draka. Hlavně bacha. Můj kill nyní. Ale nevím, co mám kupovat, tak si koupím třeba AP. Proč vůbec stavím ten item, který dává AD, když jsem chtěl stavit AP? No to už je jedno teďka. Mám špatný item. Špatný item, hoši. Vedle. Ježišmarja, ona to flashla, chudák. Jsem to hodil úplně, vole, za Františkem do Tramtárie a ona to flashnula stejně, se lekla. Okay. Akorát teda ještě... Jakože každý za sebe docela. He baits me. Jo, já jsem tě vyloženě nabejtil, úplně jsem psal, pojď tam fightit, pojď, to zabiješ. To jsem celý já, už je to jsem celý já. Ani nevím, co chci stavět si chytem mu, ty vole. Jo, ten protobelt jsem chtěl, vidíš. Mně se hrozně líbí, jak je ty stavě úplně na prášky a ty si to užíváš. Když hraješ blice, jak je to hlavně o tom trefit hook, což se mi teďka třeba nepovedlo, že jo? Easy! Akorát se snaž přežít. A ah, tomu nevyšlo. Proč je pinguou, what the fuck, když mám snad největší kill participaci v našem týmu? Jsem doslova jediný, kdo něco dělá. Can you go support now? What the fuck, když jsem support celou dobu? Co to plácá, jenom stavím AP. Já hraju prostě itemy na odchytávání, že jo? Já si myslím upřímně, že ta úroveň, na které hrajem, prostě je dost nízká na to, aby se mi vyplatilo stavět to, co stavím teď. Oni se prostě nechávají odchytávat, tak proč bych ty itemy nestavil? Navíc mám 6 killů jako support. Jako správný support samozřejmě. Dostal jsem účko od seta a ještě jsem zabil Lušna. Jsem odhukoval toho Broma pryč a ta Cassiopeia si toho nevšimla a přistala útočit, protože měla strach, že to pohlcuje ten štít. A přitom kdyby ta Cassiopeia dál útočila, jak je v pohodě. Kup prosím tě nějaký normální item konečně? Tak co nějaký mureláček? Nebo Oblivion Orb jenom? Tohle přemýšlím. A nebo GA, abych to mohl vybíhat dopředu. Já jsem to nevzal schválně teď, kámo. Já myslel, že bude flashovat, tak jsem ho chtěl vyultit, až flashne. Come on. Ten první jsem ukrad schválně, ten druhý ne. Přísám, že první jsem vyžral schválně. Teda. První jsem fakt vyžral schválně, ale přísám, že druhý ne. Druhý jsem chtěl jenom vzít, kdyby flashoval. Tak jsem měl strach. Ty vole, tohle jsem taky nevzal schválně, kámo. Tohle jsem... Já mám 11 kill. Já to neberu schválně většinou. Do prdele. Ježiš, sorry. Sorry, abych se neměl smát. Okej, okay, tak to je jasný klobouk, ale v tom případě teda, že jo?
Jako když už teda, tak teda to je klobouk, no. Still Venable, not anymore. Pustili jsme Barona, už to není Venable, jo. Okay, nice. Teďka ten kill jsem musel vzít třeba, protože by zemřel Rengar, že jo? Kurva, já neměl manu. A už jsem dával lůčko. Shit, já jsem odevzal shutdown jak prase tomu setovi. Jejda, tam chtěl jebnout lůčko. Ne Ečko, já jsem dal Ečko a to mi sebralo 25 many a pak jsem neměl na ultimátku. My god, tohle byl double kill. Teď jsem smutnej. Teď jsem smutnej. Tohle byl velký moment, ty vole, velký moment, pozor na to. Doufám, že si budete pozerat záznam z této hry, keď budeš zase s Freezem a zbrat. To asi ne, eastovský hry neprovíráme, naštěstí, protože tohle kdyby viděl, tak mi dá takovýho facana, kámo. Takovýho facana. Tvoje peníze budou použity na nákup nesmyslných věcí pro nesmyslné účely. Víte, proč žába skáče z útesu, aby se mohla žabít? Vážalo, mesně, to je asi nejhorší vtip, který jsem kdy slyšel. To je jako víš, proč jde kuň do banky, aby si otevřel koň to. Ježíš, to je dokonalý. Já běžám. Kamo, můžeš přestat flashovat na cooldown, je to pěkně otravný. Ajaj. Je to ranket, kamaráde, je to ranket. A na Diamond trojice hrajeme. Proto hraju to, co hraju, že jo. Shit, já jsem přemýšlel, že to nějak outplayneme ještě. Takže... Co bude dělat chorvatský veterinář, až bude v důchodu utrácet kuny? To je skvělý! To je skvělý! A dešť. Jako ten fight byl pro ně tak špatný, ale můj tým podceňoval tak dlouho, dokud nás prostě nevyjebali. To běžte, to vyhrajete. What the fuck, to vyhrajete vždycky. What, čeho se bojí ten Dengar? What, co dělá? What the fuck? A teď jde po setovi? Chápete někdo, co dělá ten Dengar? Ty vole, to je kill participace, hoši, nejvíc killů v týmu, jako správný support, z toho mám radost. Musím dát honor té Kaize, za to, že to se mnou na tom botu vydržela a nelívnula. Že já jsem od první minuty hry hrozně trolil.